Zdravím. Dnes si něco řekneme o výrobě nožů, především o materiálech, který se používají na výrobě nožů. Začnu to trošku historicky. Nejdřív, co přišlo, byl naostřený klacek. Za další byla doba kamenná, bronzová, železná a dejme tomu dneska je doba ocelová. Ty všechny nože jsou vyrobeny z ocely. Dodneska jsou pár nadšenců, který vyrábí jak nože z kamene, tak bronzový, železný a tedy. Viděl jsem úžasné kousky z obsidiánu nebo z pazourku. Chtěl bych nějaký takový nůž vlastnit, možná si někdy pořídím. Ale bohužel žádnej teď ve sbírce nemám. Bronzový a železný doteďka se vyrábí, protože spousta lidí chce žít a la living history a potřebují prostě do toho období jakoby rekvizitu. Ale to nás teď moc nezajímá, vrhneme se na dobu ocelovou. Základní rozdělení ocely je, že jsou nerezový ocely a uhlíkový, který oxidují, reznou. Odborník by řekl, že všechny ocely, všechny železní materiály oxidují. Některý víc, některý míň. Ale pro naše zjednodušení budeme mít nerezovky a uhlíkovky. Uhlíkovky nejběžnější, čím se setkáte v obchodě, je, mají ty ocely nějaké značení. Nejběžnější, co se za uhlíkovku dá považovat, je 1095. Jsou i ekvivalenty menší čísla 1080, 1070, 1060, 1050. Tam značení čím větší číslo, tím ta ocel je, má víc uhlíku, je tvrdší a nemín pružná. Proto se 1050 a 1060 používají na výrobě mečů. Například tento nůž je z 1095. Jak je vidět, je na něj použit nástřik, povrchová úprava, kvůli odlesku, ale kvůli tomu hlavně, aby nerezavěl. Za další ocely, které jsou taky jakoby uhlíkovky, reznou, můžeme používat A2, O2, D2, i dlahý ocely, například Infi. Tady můžeme chustat, tady to je ocel O2. Tady je to Sfinka. 1912. A tady ten nůž jsem vyrobil z pružiny od Trabanta. To je taky uhlíková ocel. To máme uhlíkovky. Teď se vrhneme na nerezovky. Nejběžnější ocel, kterou můžeme koupit, je 440. Což je takový ten základ těch nerezovek. Použitelná. Ještě 420, což jsou nože vyrobený z tržnic, meče, fantazy a takový. Ta 420 má jedinou výhodu, že nerezne. Od 440 vejš počítám AUS 8, N690, ATS 34, 154, to jsou už opravdu špičkový ocele. A na jejich nákupem prostě neprohloupíte. Tady to je 0,440. Tento nůž, to je z čínský AUS 8. To je všechno to nerezovky. To máme rozdělení dle ocely. Samotná ocel nám neznačí, jak kvalitní ten nástroj samotný nůž bude. Je tam spousta důležitých operací, s tím můžeme jakoby vylepšit nebo zhoršit, dokonce i zničit samotný materiál, z čeho je vyrobený. Čím lepší materiál použiju na výrobu nože, tím musí být přesnější tepelný zpracování. Musí být výdlž na té teplotě, přesně daná teplota, jak kalící, žíhací, aby jsme dosáhli optimální výsledek. Například tento nůž je vyrobený
z uhlíkovky, jak říkám, z pružiny. Je kalený ve Vídni, kalený na Hamon. Možná je tam vidět, už tam to by trošku naleptat. Toto se dá udělat takový lenůž, se dá udělat doma. Řekněme, opravdu mám hořák, dokážu ho zakalit, teplně zpracovat i v domácích podmínkách. Naopak, nerezovky, ty už jsou na tepelný docela náročný. Nedodržím správnou teplotu kalení a můžu ten materiál opravdu zničit. A to je hloupá 440, jakoby levná materie. Když si vezmu materiál třeba tu 154 nebo Elmax a tyhle ty špičkový materiály a nedodržím ten technologický postup, například nemám kalící pec, nezmrazím ji potom po pouštění, abych opravdu dostal ideální tvrdost, tak se mi často stane, že ten sice dražší materiál bude mít horší vlastnosti než ten levný. Teď cenotvorba těch nožů. A cena a kvalita. Nejlepší poměr ceny a kvality mají uhlíkovky. Ten materiál nestojí skoro nic. Řekněme, tento materiál, kdybych chtěl koupit, tak je v řádu 100 korun. Řekněme 120 korun. Když bych si koupil materiál z Elmaxu, například čepílku, větší, tady toho tvaru, tak už zaplatím třeba 1500. No jsem přejená, 1000 korun určitě. Teď ho tepelně zpracuju. Tady to je jednoduchý tepelný zpracování. Když mám pec, ještě lepší, dodržím ty teploty úplně přesně. U Elmax musím to samý, musím mít tu pec a ještě musím dodržet přesně tu teplotu a popouštění, čas a tyhle. Všechno se mi musí promítnout do nákladu toho nože a nejenom takový nůž. Bude tenhle ten nůž, řekněme, bude za 500, tamten nůž bude za 8000. Jenže ten nebude o x% lepší. Dejme tomu, že kvalita těch materiálů je rozdíl 15%, ale cena tomu neodpovídá. 10 až 15% kvality těch materiálů je po 300 až 400% dražší v ceně. Další otázka dobrá je, nevěřte videům, nevěřte ani tvůrcům, že vyrábí něco naprosto úžasný. Prodejci se snaží prodat ten nůž a prodat ten materiál. Přišli jsme na další nový super materiál, super ocel. A nevěřte jim. Pár se takhle najde, může se stát. Ale většinou ty lidi přijdou, koupí novou ocel, vidí na internetu nůž vyrobený z nový oceli, nový super oceli. Musím ho mít, musím ho koupit, jdu na to. Dobrý jsou ještě testy nožů. Vezmu nůž, například tento, řeknu, je vyrobený z magický oceli, řeknu DVTB6 a dokážu s ním přeseknout hřebík, aniž by se mu cokoliv stalo. Na televizi není vidět, že ten nůž je absolutně tupej. Vezmu, zaseknu, teď přeseknu tu armaturu, zase zkusím, nůžu nic není, řeknu super, nůž stojí 50 tisíc, všichni je, to je úžasný, prostě ten nůž není jak se zničit. Pak někdo přijde s ostrým nožem za pár korun, zkusí to, teď to je vyštípno, řekne, to je šmejt, za pár korun. Nikdo s drahým nožem si ho na testu nezničí. Tož je logický. Nevěřte, co je vidět v reklamách. Proto nejlepší je nůž si kupovat od nožířů, který jsou individuálně
splní vaše požadavky a ty nože opravdu si s tím můžou vyhrát. Děkuju moc, že jste se dokoukali až sem a zase na viděnou.